Tak a dotaz ještě Martin N. Mám jeden dotaz, jak organizovat všechny ty činnosti, které třeba dělat a o kterých jsem se dočetl ve vaší knize o obsahovém marketingu. Opravdu jde jenom, to jde v jednom člověku. Tak snažil jsem se ukázat dneska, že to jde. Tady mimo jiné, teda je ta knížka, konečně vám ji můžu ukázat, protože už funguje video. A abych teda odpověděl, jak organizovat všechny ty činnosti. Těch věcí je hodně, to jste si všimli, a vy, když to děláte sami, obsahový marketing, tak musíte všechno zorganizovat dohromady, tak aby to fungovalo, aby jste, když si dobříte nějaký publikační plán, tak abyste to zvládli taky splnit. A to vyžaduje jednak vnitřní vlastnosti, které k tomu potřebujete, ale kdybych měl zmínit nějaký nástroj, který my třeba používáme, tak je to basecamp.com. Takových nástrojů jako Basecamp.com je i víc, ale my používáme tady ten, protože je velice jednoduchý a můžete v něm organizovat jakýkoliv úkoly do budoucna, zadávat si je i sami sobě, aby jsme na nic nezapomněli. Takže to bych doporučil a jinak řešíme v týmu třeba věci po e-mailu, nic složitého neděláme. Pokud byste chtěl něco o té organizaci víc, tak v té knižce, kterou jsem před chvilkou ukazoval a už jste ji četl, takže ji máte doma, tak si můžete prohlídnout sekci, která právě se organizací zabývá. Tam je toho víc, je tam víc nástrojů a typů, jak to všechno dát dohromady. Takže asi takhle bych odpověděl.